My jsme si nic samozřejmě nepřipravovali, to neděláme nikdy. Poprosím Karla, aby počtil album, které jsme vydali před snad dvěma rokama, nebo kdy. Kurz jsme honestili počtit vůli různým drobnostem, jako jsou epidemie, války a vyčekáme jenom vyčerštěny, asi nebo co. Snad budou hodně dobré. Karel si to přečte a bude pokračovat. Ještě prostředek si přečte. Ale já ti to podržím a poprosím tě, my jsme oba dva se stali abstinenty, totiž pocítíme přísahu plak vodou. Ještě se vám pokusím vysvětlit jednu věc. Když Karel Plíhal dělá svůj koncert, a teď fakt jako chvíličku, možná 50 minut, 50 vteřin budu mluvit vážně, tak se tam musí vypnout všechny ledničky, všechny děti se musí odvést z města, aby tam nebyly. No, že nám se rozdají ženský časopisy, aby si četli. Poprosím vás prostě jenom o ticho, aby bylo slyšet, co borci hrajou. To je všechno. Nic víc nemusím. No tak v pohodě. No tak to teda ne. Já si na první písničku přesadu. Taky máme toho třetího, že? Můj se dál pod pokrem Petry Fialy. Jsi v bezpečí.
Čus.